Docela dost lidí nedalo like, pojďte to změnit. Udělejte ten jeden pohyb, který vás nezabije a mě to potěší a nikomu to neublíží. Stane se pouze dobrý skutek a za každý dobrý skutek se vám povede lépe v životě. To je dokázaná teorie. Takže pojďte dát like ještě. 14 lidí, 11 lajků. 3 černé pasažéry vezeme ještě. Pojďte to ještě zapracovat. 12 lajků, ještě 2. Ještě 2 černí pasažéři tady jsou. No. Tak, dejte lajčikos a jedem. Tak, napsal jsem na děkanát Technické univerzity Ostrava se žádostí o povolení uspořádání této reakce na jejich promoklipy. A protože jsem tam napsal teďka, tak mě ještě neodepsali, ale tu reakci uděláme i tak, přátelé. Co bych pro vás tady neriskoval demonetizací? Tak, máme tu luxusní web, který jsem objevil teď, ale asi to už nějakou dobu funguje. No nebo určitě to nějakou dobu funguje. Asi to znáte někteří z vás, ale někteří z vás to neznají vůbec. Normálně tohle není web IMDB nebo CSFD. Mimochodem já mám CSFD.cz, ale to je něco jiného. Ale je to Technická univerzita Ostrava, fakulta strojní, oni natočili. Oni natočili promo videa, které jsou What the hell is that? Vypadá to brutálně dobře. Nechápu nic a pojďme se podívat na nějaký jejich masakry. Nicméně, co můžu říct o tom webu? Dost mě vytáčí, jak se to tady furt mrcasí ten slider. Chtěl bych si to pouštět postupně. Nebo to si můžeme pouštět postupně, studijní programy. Ty pytle. Stranger Things. Ty vole, kámo. Indiana Jones, jako oni udělali takový brutality. Co to je za grafiku? Jako to mi řekněte, na téhle univerzitě prostě musí být nějací brutální učitelé a děkana, nějací jako rektoři, nebo co to je, prostě děkanové, nebo já nevím, jako co to tam je za brutálně dobrou partičku lidí, to nechápu, že přistoupil k takovému nevídanému promu. To je až nevídaný promo. Ha. Ví toto jako muselo je stát brutální množství času. Jednak času a jednak ty pýtl ten pavouk z těchto tu vysokého vedení. To je masakr. Indiana Jones takhle jako jo. A ještě když to přibližuješ, tak ta flaška na tebe letí, čum na to. No to si děláš prdel. Takovej detail, jo, tam hodijou. Hoši, to je nic. Ty pytle. Šíleně na max, konstruuj. Šíleně na max. Mad Max. To se na to musím zase podívat, na ten film. To je legendary. To si děláš, ale jako já nemám slov. Hoši, já nemám slov. Aplikované vědy a technologie. The Fighting Club. Matika a strojář. Matika versus strojář. What? V hlavní roli strojař a boj s matikou. Kdo to vymýšlí? Provoz a řízení letecké dopravy. Skyfail.
Boží, tohle já nechápu. Je tohle jako česká univerzita v Ostravě? Say what? Toto není jako někde v Americe? Boží, za tohle by se nemusel stydět Stanford, Yale, Harvard a někdo další. To ani nemají. Jako chápeš to, že ty pytla to nemůžu střebat jako. My tady máme nejvíc profesionální prezentací. Nejvíc profesionální prezentací na školu. Extrém. Jako na studijní obory, kterou to jsem neviděl nikdy, tyjo, nikdy. Extrémy. Extrémy. Ty pytl. Tak to je hustý. Jinak teďka mi napsal, zrovna v tuhle sekundu mi napsal fanoušek vyjádření k tomu videu, který jsme natáčeli na hír. Peníze bez práce. Výdělek bez... Znáte klasicky tady ten stream. A fanoušek mi píše docela takový velký mail. Lidé věří, že zem placatá, pijí dezinfekce, aby nedostali covid. Blablabla. Pokud ta krabička těží krypto, je třeba jim říct, že dělají špatnou věc technická. V čase 14.08 je zvinka Lora, ty říkáš, že to bude asi papoušek, Vicky, Lora Van. Ježíš, to já jsem si dělal prda, samozřejmě, že Lora Van existuje, ale ten borec, co o tom mluví, neví vůbec, o čem mluví. Vzhledem k vysílacímu výkonu řadu jednotek, blablabla, blablabla. K občasnému vysílání třeba jen několika denně může být živnost baterii zařízení mnoho let, nemluvím o to o krabička, který dělají kdo ví co, píšu o Lora Van. Jo, dobře. V čase videa hodina mi přijde hodně, je to nějaká družice. Zařízení v síti na opravdu velký dosah ve 20 km, blablabla. V čase 1.22. Pán se snaží vysvětlit, co je LoRaWAN. V roce 2006-2012, 6 let jsem dělal v IBM, LoRaWAN nemohli nic vědět. Bude se tam opisuje to, co jsem řekl ve videu, ok. Nicméně oni jen používají termíny, kterým nerozumí, ale LoRa a SyncFox jsou normálně používané a slouží k LoT. Tady je nabídka, ok. Někdo tyhle lidi namotá do různých teorií, oni tomu sami uvěří a pak používají odborné termíny, aby dalším lidem ukázali, jak jsou vzdělaní. Bohužel tihle jsou jen pěšáci a většinou nejsou schopni ověřovat informace. Bohužel někdy ani neví, že dělají něco špatného. Dobře si řekl, ať se zamyslí nad tím, co dělají. Kup si krabici a budeš mít příjem bez práce. Sami se nezvládnou nad tím zamyslet, neumí ověřovat informace. U vyčuraných lidí je tam potřeba jednat jinak. Ti vědí moc dobře, co dělají. OK. Hej, chodí u mě takový maily, to jsem nechápal. Kámo. Čekuj. Borec napsal takovýhle mail. Say what? Ale jako chodí, no jako občas jo, občas jo. Ty krásu, jaký dobrý styl. Takže přátelé, my se teďka zpátky vrátíme do našeho programu. A ten program není tady nějaký těžení přes co? Nějaký šmankoté? By mě zajímalo, zda to graficky dělali in-house, nebo si na to vzali agenturu, protože to vypadá dost profi. Právě, jako taky mě zajímalo, jestli si na to vzali agenturu. Ale to zjistíme dole, v patičce. Web vytvořilo kreativní studio, jak? Action Please, filmová a reklamní produkce. Ty pítle, to mi to, what the hell? Co to jako... To jako what the hell? Action Please, to neznám. Vidím poprvé, hoši. Když tady jako máme takovýhle studio, takového formátu.
A je to vlastně... Je to vlastně... kdo točil třeba Twisto reklamy? Tam ty nejnovější. Jak to, a to mají úplně jako našláplý. To ještě jako je o level ještě dál. A tady tíhle dobře tam házil ty naklíčování a tady ty věci. Tak... nebo Idea Please se to jmenuje. Ha. Počkej. Idea Please. Jo, takhle. Takže oni mají Idea Please a Action Please. Co takhle oživit svou značku? Humanitky. Osvětová reklamní kampaň pro filozofické fakulty při 3 českých univerzit. Budoucnost má načasová náborová kampaň pro vysokou školu. Tak oni se přímo tím zabývají, jo? Tvorba vizuální identity stránek pro přední znaleckou firmu. Ostravská znalecká, to mě zajímá, ukaž. A mají pěkný web a mají to pěkně udělaný. Dobře udělaná grafika, i když, no. Dobře. Ukaž, jak to vypadá. Mají to pěkně udělaný, jako mají to pěkně udělaný. A takový jednoduchý a čistý. Vidíte to? Tak vypadá. Prostorný, čistý, jednoduchý web. A nekontrastní text. Tohle je pěkný. Jo. Dobrý to je. Ostravská znalecká, více jejich příběh. Mají to takový aristokratsky udělaný. Jako Národní galerii to mají. Základní káma. Cihlu k cihle. Další na to, tomu není co vytknout, ale hodně mi to připomíná jednu vizualizaci. Víte, co mi to připomíná? Řezáč. And check him out. Ale Řezáč skopíroval moje butony. Počkat, jo, že má prostě ohraničený. Je to takové jakoby ten styl, že? Že to je ten styl. Nic proti němu, on jako má asi nějak něco dobře. Ale... Má to tam jako, je to tam. Jsou tam ty prvky prostě. Černý web a jenom border. Toto je ale hezčí. Ještě tohle se mi nějak začíná líbit jako. Toto mi přijde jako ty právní kancelář. Mají to dobře vymyšlený. Dobrý, tak stačí, no. Dobrý, už jsme tady vypromovali dost, stačilo. Ale s takovou partičkou, to by mě bavilo něco dělat. Takže jdeme se podívat na bakalářské studium. Přátelé, pojďme na to. Jo, aha. Ty pitle, jak jsi to zvedlo. Extrém. Počkej, takže na všechno je nějaký YouTube, jo? What? Takže si to zhrňme, pane Vadere, vy byste tu kouli chtěl děsivější. Tedy více hra na to. My jsme přece postupovali podle vašeho návrhu. Pan Vader. Ovšem, já už tam ty hrany úplně jasně vidím, to předěláme, to není problém. To není problém. Není problém, který by nevyřešil. Připraven do praxe i na budoucnost. V hlavní roli Strojař. Tada! Nejhranatější koule v celém vesmíru. Líbí? Teď už jenom co uděláme s tím vaším astmatem. Máte zaseklej větrák v masce. To spravíme. Fakulta strojní. VŠB. TUO. What? Hoši, tak to OK. OK, já myslím, že
jenom to první video je jako je dechberoucí. Ještě to absolutně nechápu, jako co to jako je za projekt. A kdo to zaplatil a jak, jako proč to dělali. A to mi řekněte, ještě jednou. Je potřeba tohle dělat. Asi fakt nikdo na toho strojaře jít nechce, tak musel udělat až takovou marketingovou kampaň. Ale dává to smysl, v dnešní době nechce nikdo makat rukama. Ty vole, já sám jsem youtuber. Joši, tak to je masakr. Tak to je extrém. Je to pěkný, líbí se mi to, ale jestli školy brečí, jak nemají peníze a pak zaplatí ranec, nevím, no. Ano, je to zajímavé. Otázka je, jestli zaplatili ranec a počkej, ale když je to Technická univerzita Ostrava, není tam nějaký jako výkaz, co to stálo nebo tak? Hele, když mě odepíšou z toho děkanátu, jak jsem se jich teďka ptal, jestli to můžu použít, jestli se k tomu můžu vyjádřit na YouTube, že za to nebudu nic chtít, za to rozšíření tady té reklamy na ně, to si myslím, že budou maximálně rádi, že na ně udělám... že jim udělám další osvětu, že jo, tak jim jde o osvětu, že jo, aby proto dělají ty reklamy, tak já jim tu osvětu rád dám, protože to mají fakt dobře, pěkně udělaný, vypadá to krásně. A druhou otázkou je, co to stalo a jestli se to jako vyplatí tohle dělat, jako až na takové úrovni, vím si, že tohle nemá žádná firma. Jako vím si, že firmy, které jako hrnou před sebou prostě zisk, což by těch jako... Univerzita jako není, jako to je státní, ne, škola, VŠB. Já nevím, jak je to s těma školama, kde oni dostávají a dostávají spíš jako od státu prachy, ne, nebo jak to je? Tohle nevím přesně, já tam jako takhle do toho nevidím, ale myslím si, že to nějak tak bude. Energetika a životní prostředí, přátelé, Stranger Things. Bojím se na to kliknout, to bude brutální. To bude brutální. Pojďme na to. Harry Potter? Ne, Stranger Things. Ne, to je Harry Potter, ne? Ten zvuk, ta hudba. Harry, jdu do baráku. Co to bylo? Je to Harry Asi Potter? Dron. Co by tam dělal Ron? Dron. Letecká doprava, kapitola 7. Není to ta? Magii už odzvonilo. Za kouzly moderního světa stojí strojaři. Přihlas se o hlavní roli na fakultě strojní VŠBTUO. Dělej o jedi v té knihovně. Ty pytle, tak to jo. What? Tak to je trošku oší, jako já nemám slov. Jako vypadá to dost luxusně. Energetika versus životní prostředí od věcí rivalové. Ne v tomhle příběhu, píšou ho totiž energetici, kteří na přírodě záleží. Chceš být jedním z nich? Extrém. Extrém. Hoši, a máme tu mechatronika. Mechatronika? Ty pytle, mechatronika. Jsem nikdy neslyšel teda. Slyším poprvé v životě. Mechatronika. A na to nemají video? No, tak na to se hlásit nebudu, když na to není video. Ty vole, už jsem si zvykl na nějaký standard, víš co? A už namlsáš ty své diváky, tak na to nepůjdou, protože na to není prostě... Jak chci vidět, jak Indiana Jones tam rozbíjí toho robota za barem. Ty pytle, takový Fallout. Více info. Takže nemají tady videjko na to. Ty pytle, na toho Mad Maxe bude video, jo? Tak hoši, na to se těším teda. Jsem to ještě neviděl, nic z toho. Dejte like. Jak to, že tady 30 lidí se dívá a 18 jenom lajků? To máme tady jako polovinu černých pasažerů. Šoupněte tam lajčíko teďka. Nebo aby jsme mohli pokračovat. Takže pojďte dát aspoň 25 lajků, aby jsme mohli pokračovat.
aby jsme mohli pustit Mad Maxe. Šílený Max, hoši. Uděláme reakci na Šíleného Maxe. Mimochodem všichni najednou dělají reklamy. Viděli jste o nápako Rabane, Olympia, ale to druhý. Jak na to zase taky z Mad Maxa toho dělali. Ty pytle, extrém. 28 lajků, děkuju. Tak pojďme na to, tak já jsem zvědav. Zatím to jako Mad Max nevypadá. Spíš jako agent. Agente, vy máte novou kůň. Ano, Natural 95. Benzín, vůně strojařů. Cítíš to stejně? Všechny blázny do aut, motorek a formulí najdeš na Fakultě strojní VŠB TUO. Tak to bylo nejslabší. To mě nepřipadlo nějaký. To mě nepřipadlo, ale počkej, jak to, že tady jsem viděl... Tady jsem viděl něco jiného. To nebyly ty dopravní systémy a technika, nebo byly? Tak to je ale zklamání. Já si myslím, že tam bude ty vole, úplně tady sestava Mad Maxe. Protože to by bylo úplně jako s jiným rozpočtem, kdyby tam jebli prostě tohoto. Jako. A kdyby to klíčovali přes jako CGI, jako to by jako bylo brutál. To už jako natočit, tohle bylo brutál. Jako myslím si, že v té knihovně, jaký tam mají záběry na tom. Toto. Jako už jenom tuhle kompozici udělat a nasvítit to tímto stylem, což teda hádám, že to za něj není reálný prostředí, že to je prostě naklíčovaná grafika. Bylo? Jo, že tohle nejsou reální knihy. Určitě ne. To jde vidět, jo. Vidíš ty stíny na těch knihách? Tohle ti normálně knihy neudělají nikdy. Tak tady ty tenhle typ stínu. Myslím, že tady je to osvětlený takhle. To ti udělá jako počítačová grafika tady to, jo. Ale je to, vypadá to luxusně. Luxusně. Je mi to vlastně úplně jedno, že to je naklíčovaný. Protože tady ta hra s těma světlama je luxusní a ten color grading je fakt dělaný profi. To nedělal člověk, který to dělá poprvé. Jako. Asi dron. Co by tam dělal Ron? Perfektně kompozičně udělaný toto. Jo, že tady hodili tady to pozadí, celý to je zajímavý, koukatelný. Přidali tady ty prvky jako pracný, jako svině. A přitom jako, že jo. Tak jdeme na další. Co na to zatím říkáte? Proutek tam měla. Sojo přišel až teď asi. Tak ukončíme hlasování, takže 57% z vás by šlo na strojaře za 100 táců měsíčně. Dobře. A teď kdybych to snížil na polovinu, tak to, kolik by z vás šlo na strojaře, tak to už by bylo jinak, že? 52%. Tak The Fighting Club, tak pojďme. Algebra! Útočí! Dej nás odklíči do závorky! A hrnaté nebo kulaté! Ostré! Ostré závorky. Ty pytle, co to je za kompozici brutální? Jak to natáčeli, tímo? To vypadá jak 1900. Goniometrické funkce na 3 hodinách! Pokusy! Zalávaj mu funkce! Potřebuju kalkulačku! Kalkulačka! Takže to vypadá jak 1917 ten film. Dobrý! Co pak? Noční můra? Není se čeho bát, kolego. Na matiku tady nejste sám. V boji s matikou tě podržíme. Tvými spojenci budeme až do konce. Přihlas se o hlavní roli na Fakultě strojní VŠB TUO.
Pan vyhrává. Jako extrém. Ty pytle, to bylo jak 1917. Kdo neviděl tenhle film? Doporučuju. 1917, hoší. Extrém. A bylo to natáčené na jeden záběr. Celý film je natáčený jednou, jako ne jednou kamerou, ale je to na jeden záběr. Nebo jakoby jednou kamerou, ale jsou tam samozřejmě, myslím, nějaký, je tam nějakých pár míst, kde ta kamera si může odpočinout trochu a dát si tam přestávku, jinak ty sekvence tam jsou dlouhý, hoši. Oni vlastně nesmí udělat chybu, jak oni jdou různě jako takhle. Doporučuju, jako na filmovej zážitek luxusní. Nicméně tohle teda bylo extrémně udělaný, nechápu. To jako i mnoho českých filmů. Měl to být Fighting Club, zase mají špatné odkazy. No právě, tady je špatný odkaz, že je to tak? Že je tady špatný odkaz? Oni prostě mají na tom webu špatné odkazy, takže děkanát. Doufám, že to sledujete, tohle video. Spravte si odkazy, máte to špatně. Jako řekněte mi, jako logicky, nebo to není špatně. Nebo možná tohle má být ten Fighting Club. Jo, víš, já už vím asi, čím to bude. Oni tady hodí jenom vizualizaci, šílený Max, ale to video není o šíleným Maxovi, je to o nějakým Bondovi, že Bond by tady vypadal jako nudně třeba. Radši tady jebnou šíleně na Max, jo. Tady radši hodil ten Fighting Club, ale hodil tam to s tou vojnou. Což nechápu, tady by mě měli hodit to s tou vojnou, ne? Jo, počkej, takže mají špatně odkazy. Ten Skyfall, jsme se dívali teďka před chvílí. A to bylo u něčeho jiného. To bylo tady u toho, ten Skyfall. Takže tady by teďka měl být Mad Max, ne? Pan vyhrává. Ne. Tak ne. Postupka. Pan má dneska štěstí. Pane. Pane, moc tady vyhráváte. Musíme vás doprovodit k východu. Vy počítáte karty? Ne. V hlavní roli strojář, ve vedlejší matika. Neboj se, s námi ji zvládneš. Fakulta strojní PŠB-TUO. Dobře to udělali. Opravdu dokáže. Jak se tam sklouzne a málem spadne, to je dobrý. Tak tady máme druhého teda Bonda. No a ne, to muselo... Ty vole, to nebylo zadara. Specializace, provoz letadlové techniky a technologie a řízení leteckého provozu. Ucty. Průmyslový design, v hlavní roli strojař. V hlavní roli přihláška. Ha, hoši, a tohle je realita. Zakouřená dílna, bordel jak svině. Tady teda nechápu, že je tady dost uklizeno. To na dílně moc nebývá, ani ta podlaha nebývá v takovým kvalitním stylu. A třeba na některých jo, ale v Unexu v Uničově určitě ne. V Unexu určitě ne. Tak podíváme se do Unexu. Uděláme kontrast. Unex. Hoši, chce to nějaký kontrast. Tak máme tady krásně Unex. Pojďme se podívat na profil společnosti. Video prezentace, no tak to jsem tak hoší a teď vám ukážu, kde jsem byl na praxi na strojárně. Pojďme, to video jsem sám neviděl, jsem na to zvědav, jestli to jsem byl na slévárně. A bylo to tam jako hardcore, jo? Nikdo tam nechtěl pak makat z té školy. Tak pojď.
Tyva, bojím se toho. Uničov, pojďme na to. A dobře, takže ty si to dáme s mojí vlastní hudbou. Něco, co se hodí na slevárnu. OK. No, ukažte mi vnitřek toho Unexu. To bude brutál. Hoši. Tak, to je strop. Čekujte to. Čekujte to. Hoši, tam chceš dělat. Tak, hoši, to se nezměnilo za tu dobu. Pojď. A jak mají ty vyklápěcí okna? Ze starého režimu ještě. Pojďme. Nebojme se toho. No, ježiš, to byl krásný záběr na tu střechu. Ano. Ukazujte jenom spíš jako ty CNCčka. Ty vole. Slévárna. Ty pytle. Nepráší se tam moc, jak vidím. Hoši, Černobyl. Černobyl, hoši. Ty vole. Tak a už tady máš krásně na podlaze krásnej popílek, aby si to užil pěkně v nosohltanu. Jojo, tak. Tady máš, hoši. To je kontrast. To je kontrast. Jdi na strojaře, budeš jako Mad Max. Ano, za chvilku ti z toho jebne. Ty vole. Tak pojď. A borci valijou bez rukavic, přátelé, jo? Tam je už je připravená solvena vzadu, na umyvadle. A každý má ve skřínce indulonu, jo? S příměsí měsíčku. Tak pojďme. Ty vole. Strop. Slévárna. Musím dát jinou hudbu jako na to. Jo, tohle je dobrá hudba na to. Hoši, slévárna, pojďme. Ano, to prostředí je velice nice. Je to takové pozitivní. Jo, takhle, tam můžete, vlastně, kdo nechce jít do pekla, chce si to třeba vyzkoušet, tak to je v podstatě jak kdyby training place na peklo. Očekávání versus realita. Uh-huh. Tady máte toho agenta 007. Víš, jak tam přijdeš mezi slévaře a ti řeknou. Tak pojď ty agente, jo. Tak tady si stoupni, na, tady máš přilbu, tady máš ten štít, který ti to zachrání jenom, a i když to prolítne jako z vrchu, tak ti to spálí držku, ale to nevadí. Víš, jak seš slévař, čekuj to. I když je pravda, že slévař není strojař, jo. Ale ty profese mají tak blízko, že se můžeš rekvalifikovat během jednoho dopoledne. Tady stůj, tady to udělej takhle, no. Zatáhně za tu páčku. No a teď to otoč. Ty vole. No, hoši Unex. Ty pytle, ten plášť. A přátelé, já vám řeknu něco, jo. Je tam příplatek samozřejmě za prašnost. Před 20 lety, když jsem tam teda... Ty to už je tak dlouho? Asi jo. Před 20 lety, no, tak nějak. Tak před 20 lety, co jsem studoval průmyslovku a byl jsem tam na exkurzi, tak říkali. No a je tady jako příplatek, je tady 16 000 hrubýho měsíčně. A my jsme na to jako děcka hleděli jakože, 16 000 je dobrý, ty jo. A Borec říkal, máme tady příplatek za prašnost, 2 koruny. Je tady příplatek za vysokou teplotu v zaměstnání, 3 koruny, jsou tady prostě tady
jsou tady nějaký nápoje, nebo měli tam nějaký nápoje a teď nevím, jak to měli s tou kantinou, jestli si to kupovali za nějakou zvýhodněnou cenu, měli tam nějakou kantinku a měli to, myslím, jako za zvýhodněnou cenu ty nápoje, jo, protože na slévárně tam vychlastáš nejvíc, jako. Tam jsi neustále v brutálním žáru, jako. Oni musí mít tady ty hadry, protože ty hadry, jako, to je nějaký materiál, který tě chrání před vysokou teplotou, nebo tak něco. A nevím, co to je. To je, vyznáte se v tom někdo, není to nějaký asbestovej cosi, plášť? Podívám, ty pytle, tak to je horší kontrast, ale počkej. Asbestový plášť. Počkej, tak dáme tady plášť pro slévaře. Nevím, no. Slévárna. Není tady nic takového, ale jdeme. Ty vole. Strojař s výškou nepracuje full time na provoze. Mohli použít předlohu z Ironmana. To teda. Ty pytle, provoz hoší. Tam jako, jak je to krásně zaprášený. Hoší, a to na zemi, jo. To na zemi je uhlí. A prach. Děkujeme. My když jsme tam, já jsem dělal na brigádě. Jako v Mariánském údolí a v Unexu ne. Ale v Mariánském údolí. A tam měli taky takový provoz. V moře. Mora. Jo. A tam to měli přesně tohle. Přesně tohle. A na zemi byla takový popel tam byl. A mě tam na to teda chlapi upozorňovali a říkali, že vemte si nějaký jako boty na vyhození. Jo, říkám, boty na vyhození? Tak těch mám hodně, to jsem v té době neměl žádný hezký boty. Říkám, můžu vzít jakýkoliv. Takže jsem vzal jako to a teďka hoší, do toho stoupneš a ty boty máš černý. Ty máš černý jak uhel. Jako stama. Ty boty, když čistíš ve sprše, nedoporučuju. To je fakt na vyhození. Řešili jsme to jinak. Šli jsme na domičky aut a zaplatili jsme si za 10 korun jako normálně jako mytí vodou a na myčce jsme si ty boty umyli na nohách. To byl jediný způsob, jak tu odpornou, ten brutální, ten, jako mohl to hodit jako do sprchy a nebo do vany a umyt to ve vaně, ale good luck with that. To budeš mít kartáč zasraný od toho, všechno můžeš pak vyhodit. To se tam neděláš, to jsou malinký popílky, prostě se ti zažere všude možně a samozřejmě i do kůže. Pojďme, 83. Co to dělal? Proč měl imbusák a co s tím dělal tam? Počkej, takže on vezme ten, co to je, ten odlitek a teďka má, co tam má? Jo, on drží šuplerů, teda, pardon, posuvné měřítko. On to měří, akorát, jestli to je jako rozměr, aha, dobře, no. CNCčko, děkujeme. Heidenhide, pojď. Ale tak je to pěkná práce, jo, jakože, víš jak, jde za tebou vidět hnedka výsledek, akorát, že neseš si sebou domů také trošku vícero uhlí v plicích. Odlívač. Ne, elektromagnetickou, počkej, co to tam? Jo, takže odlevárna. Ty vole, tak to je moc hoší. Tam jsem byl. Borec má, ty vole, toto je masakr. Takhle.
na slévárně slévaři při covidu vlastně nepoznali rozdíl. A co je teprve sprcha po šichtě, a když jsou jen dvě sprchy na celou směnu, to byla taky sranda. Jsem zažil, stali jsme v řadě za sebou, jedno kolo namočit, pak namidlit a druhé kolo smít, nezapomenu. Kecáš, Maro, ty jsi tam takhle... Strojaž z výzkum... Hustý. Tak Mara to zažil tady takhle, jo? Tak to už je hoší jako tachau. No, to jsem nechtěl pustit smích, ale jako... Nesrovnával bych to samozřejmě s tachou, ale jako je to teda taky takový horší podmínky, ne? Takový míň lidský podmínky. Jo, jakože čekat v řadě na sprchu. To ten zaměstnavatel to s váma nemyslí dobře. A takhle, myslím to s váma upřímně. Ty vole! Ty vole! No ty vole, jo! Jo! Ber to tam takhle, rukou. Tyjo, to je krásná práce. Holky! Co? Láká vás to? Chcete mít stejný plat jako muži, ne? Chcete mít stejnou mzdu jako muži? Chcete srovnat podmínky? Tak co? Dáme tam 50% žen, 50% mužů na takový provoz? Však to zvládnete, ne? Však to jako... Chcete mít stejné podmínky jako chlapi, ne? Se mzdama. Tak pojďme. Co jako dělat tam zdravotní sestru? Nasrat, pojď na slevárnu. Pojď, budeš mět víc od 2000 a vyrovná se průměr. Bruska, no už tady máme jednu paní. Ale paní tady dělá, co tam dělá? Asi měření jako něčeho. Tam byl nějaký testovací, ty vole, to je ono, to je ta slevárna. Hoši, tak to je moc, tyjo, to je moc, abych vám to vysvětlil, jo, tak funguje to následovně. Jim nad hlavama jezdí obrovský kotel s rozžhaveným železem, nebo s oceli, nebo já nevím, nějaký masakr, nějaký brutální láva, jim to jezdí nad hlavama, tomu není co dodat. A borec tady má prostě jakoby to drží na párátku. Ono to přijede nad tu formu odlívací, která je samozřejmě tady ten písek odlívací, ten hardcore. Tady máš to kolečko, který nahodíš nad to. Tady jsou kolečka na to vydlabaný prostě, abys to tam jako do toho nalil, jo, ten masakr. Ty to dáš jako na to takový kornout, aby to jako nepřeteklo a nevylilo se to někde bokem, tak ty jako tam toho samozřejmě nepustíš jako masakr, jo? Musíš to vychytat a ten borec to má v ruce asi, má tady kovbojský, takhle. Já si taky úplně nejsem jistý, jestli ho zachrání ten kovbojský klobouk, jo. Borec tady na přilbu a tady ten má, ten si myslí, že je někde na ranči, ty vole. Nevím, co čeká, jako, no, dobře. Čeká asi velkou vodu. Ty pytle, tak to je jinej, další. To je jinej styl. Ty pytle, Unex. Oh, ten záběr na ty okna. Ty... Tyhle. Přijmeme nové zaměstnance do naší stabilní společnosti, která se neustále rozvíjí. Ta přilba by ho asi taky nezachránila. Ale jo, tak kdyby tam spadla nějaká tyčka dřevěná, tak ho zachrání přilba plastová. A tak maximálně tohle, no. Ale borec tam kovbojský klobouk. To se na mě nezlobte, ale hoši, a to je kontrast. Vítejte ve strojírenství. Ty pytle, jak je to rozstavený. Oh my god. Borec tam šel s taškou z Alberta, nevím, co tam šel, to na svačinu. Rozstavený, hoši, teda rozžhavený.
takhle, zrovna rozbili formu a ještě to jako, ono to má vlastně jako teplotu, kdy oni to můžou jako rozbit z té formy, jo, že se to už jako nerozesere nějak, jo? Takže, ale je to teda trošku, nešahal bych na to. Jo, teď se to nechá vychladit. Ty vole, jak u toho stojí blízko. Jak u toho stojí blízko. Strop. Oni mu dají ovládací panel na to, když to vyjíždí z toho brutálně z té brutálně rozžhavené pece. Oni ten ovládací panel dají takhle blízko k tomu. Takže on to musí držet, že jo? Když to vyjíždí, tak to musí držet zmáčknutý. Vítejte v sauně. Brno Maximus Resort. Oči, tohle je Maximus, tak maximálně jakože 90% Celsius. Teď se tam musí ucítit. OK, tak to je co? To je jako v olejové lázni to chladivo nebo někde asi, no. To bude olej, to bude nějaká směs. Směska. Obrábění, hoši, obráběčka. Kovárna, pojď. Ty pytle, hoši, toto teda... Kam, jako, ještě si stěžujete na svou práci? Tady máš práci. Tak a borci tady dělají nějaký hardcore nákresy. Jo. To byla vlastně moje první poptávka do jedné firmy, která dělala značkovací jako fixky. Která vyráběla tyhle fixky a byla to pozice na obchodní referent. Tomu se tenkrát před 20 lety říkalo všemu, že seš obchodní referent. Jo, to je prostě člověk, který se snaží, který jezdí po různých firmách výrobních. Vždycky si tam jako někde se ubytuješ na den, na dva. A máš tam domluvený schůzky a máš tam prezentaci těch fixek a snažíš se, aby to od tebe odkoupili. No. A to byl obchodní referent. Ten měl základní mzdu a byl odměněný od výsledku, který jako byly nejisté. Tak hoši, toto ale... Pojď. Mají teda brutálně dlouhý video prezentační. Tohle už je lepší, toto už je lepší, ale to je venku, že? Ty pytle, jak to jako jedou. Tak ti jedou, hoši. Borec jde pod tím. Zavěšený na háku, takový hardcore. Borec jde pod tím. Na procházku. Ale má přilbu. Je pravda, že má přilbu, takže v případě, kdyby na něho padlo nějaký smítko. Ty pytle, ty kabiny, no tak to. Hoši, to je Mad Max, hoši, tady to strop, co tam bylo, jako, co tam někdo potom škrktal. Jo, počkej, ne, to bylo možná, tak. Co to je tady toto? To tady někdo naškrtal něco? To tady někdo kreslil? Nějaký obrazec? Není tady tohle nějak z nějakého důvodu, že třeba testovali houževnatost materiálu? Nevím, nějaký jako testovací škráb? Nebo se tam někdo na to chtěl podepsat? Každý ze směny se na to chtěl podepsat. To jsme vyrobili my. Unex. Ty pytle, už to si teda vzpomínám. Velmi matně na... Rothelden. Fermat, no jasně. Fermat jsme dělali logo. Zinda dělal logo Fermatu. Ty pytle, tak to jo. Pegas. Hoši, a je to tady. Zase, hoši na směně.
Užovka! Teda ne, užovka. Ještěrka. Ještěrka. Hoši, tak tomuhle autíčku vzadu se říkalo ještěrka. Ještěrka. To měla jednou mamka jedné holky, s kterou jsem chodil na základní školu, a ona s tou ještěrkou byla schopna nabourat do jediného zábradlí ve Štemberku. Nikdo nechápal, jak se jí to podařilo. Byl to unikát v té době. Užovka ne, to jako nejsme u Bejra, jo, ale je to ještěrka. Ty, to je kontrast, to je kontrast, hoši. Tak co, kdo z vás už si váží víc svého zaměstnání za počítačem, co? Doma pěkně v pohodlíčku, vaříte si denně tak 5 kafe. Sedíte si za kompíčkem a děláte si grafiku a různě si tam něco vymýšlíte. Chodíte na procházky se psem. Jo. S přítelkyní se díváte na filmy. Jo. Sem tam uděláte zakázku, prodáte z e-shopu něco. Sedíte si pěkně za kompem. Co? To je kontrast. To je kontrast dnešní doby. Jo. A tady jsou ještě ty řemesla, který prostě nikdo dneska dělat už nechce. Jo. Na který se musí udělat samozřejmě extrémní promo, aby to vůbec někoho zajímalo. To je extrém. Další agentu na 07, nebo James Bond, nebo prostě co tam byl, Harry Potter, nebo prostě něco, nějaký technologický masakry. Ale je pravda, že se tady psal Martin Schwarz, že ten člověk z té vysoké školy pravděpodobně nebude dělat na provoze. Non-stop. Jo, ale s tím provozem se tam ten člověk setká, jo, minimálně. Ale je pravda, že tam nebude dělat, protože to jsou jakoby nejnižší pozice, jo, to je vlastně, to se téměř můžeš rekvalifikovat, nebo nevím, jako jo, záleží jak na co, nevím, jestli slevař to má asi přísnější, počkej, podíváme se na to. Kolik dostává slévač. Slévač hornictví, hutnictví, tak pojď. A máme tu 15 tisíc až 35 tisíc. Co to je za web? Jsem tady našel nějaký jakýsi divný web. Nabídka práce slévač. Pojďme. A čekuj. Slévač tlakového lití zinku. 35 až 45 tisíc. Ty to je jak marketingový specialista. Máš stejný. Odlévač. Náborový příspěvek 20 tisíc. Unex! Práce Unex, pojď. Svářeč, seřizovač, zámečník, tavič. Seřizovat, formovat, tak, seřizovač, obědy za 25 korun v areálu společnosti, nebo chlazenou stravu za 18 korun. Vidíš, mají tady prostě zvýhodněny tu kantinu, takže to mají pořád. Příspěvek 6 000 ročně na důchodové připojištění. Je směšný, to oni ti dají 5 kilo na důchod měsíčně. Tyjo, já teda nechci znít neúctivě, ale za tu práci. Zázemí firmy s dlouholetou tradicí, již 70 let na trhu. A jak tam mají vymlácený ty, nebo ne vymlácený ty skla, ale no vypadá to, že ta budova se nerenom... Mzdové ohodnocení od 30 tisíc korun. Hrubýho. Minimální mzda je kolik? Je 16 200 hrubého. Základní sleva na daní, to nic. Jaká je průměrná? Ale průměrná mzda... To je nějak 32 000, nebo nějak tak.
Tak, průměrná mzda 32, ne, to je medián, jo, medián chci. Medián mest činil, ale kolik činí teď? 2021 37 000. 37 tisíc. Pokud to vidím dobře. Je průměrná mzda. Tady ty dostaneš podprůměrnou mzdu za takovou práci. No, tak hold prostě, víš jak, není to kvalifikovaný asi až tak. Co bys chtěl, jo, za slévaře? Ty kráso, ale teda, well done. Ale na personálce to vidíš aspoň tu cenu, víš jak, tady vidíš, kolik tady, tam jsi viděl 30 a tady je, tady máš 30 až 35 korun v areálu společnosti. Počkej, jak to, že tady dávají za 30-35 korun obědy a na Unexu tady máš 25 korun za stravu a 18 za studenou. Na personálce tam mají větší příspěvek, když to je ten samý obor. Ne, není, to je v Olomoucu. Takže v Olomoucu dostaneš větší lístky na stravu, než v Unexu přímo. Say what? Mzda 26 tisíc. Ne, je to v Uničově. Nechápu, proč je tady Olomouc, když je to Uničov, pracoviště Uničov. 26 tisíc. Ale tak co bys chtěl, jako, na druhou stranu, jo? Bavíme se tady o pozici, která jaksi... Ale pojďme se podívat, jestli, jak je to s tím oborem. Obor slévař. Střední odborné vzdělání s výučním listem, jo? Výuční list. Takže to máš... Nezaměstnanost absolventů podle oboru vzdělání, tak pojď. Tak, míra nezaměstnanosti absolventů včera, duben 2020 a duben 2021. Střední odborné vzdělání s výučním listem. Nezaměstnanost 2020 6%, 2021 8,5%. Hornictví, hutnictví a slévárenství. Nezaměstnanost. 14%, 14,3% v dubnu 2021. Nezaměstnanost těchto lidí. Ale počkej, slévač. 0% nezaměstnanost. Jo, nezaměstnanost absolventů, ale proč je tady nezaměstnanost? Jo, počkej, no tak, no moment. Hornictví, hutnictví, slévárenství, 0% nezaměstnanost 2020. Jako v koroně, jo. A teďka, to je nějaká divná tabulka. To je nějaká divná tabulka. No, je to minimálně zvláštní. Pojďme to ještě dojet. No, už to vezou. Takhle je to hezký, když to vezou. To je pěkný. Ty pytle, megastroje, pojď. Tak hoši, jedna věc je... Ty pytle, ale tohle by bylo zajímavý zážitek, hoši. Dostat se někdy na takovouhle stav, na takovouhle brut, na takovou mega brutální stavbu a jako řídit to. Tak toto... To by mě zajímalo, jakou kvalifikací musíš jako podstoupit, abys mohl řídit tohle. Jakože řekneš, borci, posuneme to o 10 metrů dopředu, jo? A někde si sedneš a nevím kde. To musíš sednout někam, kde máš výhled, ne? Kam to jede. A ty to prostě jako posuneš, ty kola se roztočijou a posunou to. To musí být dobrý hardcore. A pak máš tady tu... To koryto, který to rije. A ty to od někud řídíš, jako já myslím, že odsud. Že tady vyjdeš po těch schodech nahoru, tady si sedneš do toho a otáčíš s tou věží.
tady nahoře víš jak, máš tam střížku, může pršet, může svítit slunko, otevřeš si tam Salám Vysočina, dáš si k tomu 10 rohlíků. Není problém, jako, nikdo tě neotravuje během toho, nikdo za tebou nechodí, nikdo na tebe neřve, žádný šef, nejseš pod tlakem, sedíš si tam a jenom máš tam joystick. Vlastně podobný jako youtuber. Jo, taky sedíš u kompu, můžeš u toho cvačit, nikdo na tebe nemluví. A vlastně je to jednodušší jak youtuber, protože youtuber musí jako mluvit a musí tady nějak bavit ty diváky. No, tady máš rypadlo a co? Tak to jo, vaši toto jako. To je hustý, to je hustý. Člověk má aj tak pocit, že ty boci to jsou za Fallout. Hoši, Fallout. Normálně regulárně tyhle záběry, kdybys to color gradoval, tak z toho máš normální Fallout. Úvodní video Fallout 5. Mimochodem, bude Sniper Elite 5. Zajímalo mě, co bude jako s Falloutem. Po 76 se teda moc nepovedlo. Tak to jo, hoši, to jsou megastroje. Ty pytle, to jsou záběry. Ten záběr, jak to bylo v té mlze. Toto. Hustý. Hodil to do černobílého. Tak pojďme, tak co tu máme na výběr? Tak hoši, vybrali jste si to svoje? A máme tu krásný projekční konstrukční práce, výroba odlitku, zápustkové kování, dělení a tváření hutních materiálů, svařování, strojní opracování, tepelné zpracování, povrchové úpravy a lakování, kontrola jakosti, servis kompletace a montáž výrobků. Krása. Je to Love Brand. Je to Love Brand, hoši. Unex, pojďme. Uf. Ale pojďme na to. Pojďme na strojaře. To je on. To je on. Strojař. Tak, tady ho máš. Ten je můj. To sotva! To je Mela, tyve, to je Mela o Donaty. Lidi, vy jste přestali dávat Donaty, tyjo, a když ty mu něco zajímavého, tak vy vůbec nedáváte žádný příspěvky, pojďte to napravit. Děláte to pro sebe. To se mi stává pořád. To je strojař. Za ním. Ale tak to bych možná nechtěl dělat strojaře, kdyby za mnou sehnala taková... Přihlas se o hlavní roli na fakultě strojní VŠB TUO. Bordel mama, ty vole. Ale opět, brutálně dobře natočený extrém, to je jak film. Nechápu. Tohle jsme viděli nebo? Jo, to jsme viděli. To je ta s tou hulkou. To jsme viděli. Tohle jsme viděli. Opravdu dokážete sestrojit i vesmírnou družici? Samozřejmě. To jsme neviděli. Jsem přece strojař. Strojař? To je strojař. Z Unexu ale. Tohle se mi stává pořád. Hlavní roli strojař. Žádaný, nepostradatelný, sexy. Buď jako on a přihlas se na fakultu strojní VŠB TUO. A pracuj v Unexu. Budeš určitě nepostradatelný, sexy a... co tam bylo? Budeš žádaný, nepostradatelný a sexy pro pracovní úřad. Protože tam jako na práci najít nebude těžké. Ty hoši, 0% nezaměstnanost, slévař.
Ale teďka 14%, jak to? To by mě zajímalo, tyjo. 26, tyjo. Ale aby jsme tady byli spravedliví, tak my srovnáváme jabka s hruškama. To je vysoká škola, jo. Ty videa jsou na vysokou školu, takže pravděpodobně jakoby srovnáváme jablka s hruškama, že asi vysokoškolák nebude dělat tu nejnižší pozici někde jako na slévárně, jo. To je nutno poznamenat, aby nedošlo k nějakému špatnému spojení, jo. Ale i tak je to zajímavý a ty videa si mi fakt líbí, jako to je moc pěkně odprezentovaný, myslím si, že na druhou stranu to může být až moc hezky odprezentovaný, že si někdo řekne, ty jo, jsem jako, mě, jako nevím, no, jako, že někdo v tom nemusí vidět, že to není potřeba to prezentovat jako hollywoodský film, víš? Že ten strojař třeba musí to, no, on třeba někdo jde na ten obor, protože se mu líbí ta mechanika a ta přesnost a matematika v tom a že se mu líbí prostě, že chce jako jít do oboru, kde bude navrhovat nový věci a vymýšlet prostě jako, jak tu hřídel prostě jako osadit. Že jakoby, jakože ta asociace tam není úplně přímá, jo, protože to by vlastně ten model, že z něčeho děláš jakoby hollywoodský film, se dá aplikovat úplně na všechno. Je taková generická strategie, že můžu říct třeba i PPCčkař, jo, tak může být PPCčkař jako James Bond? Může. Jeho výsledky jsou žádané a teďka tam bude sedět v baru a jenom. Vidím, že jste hodně vidět. Máte vysoké charisma. A víš, jak bude myslet, že jako máš reklamu na Facebooku a ty řekneš, no, jde o to mít ten správný dosah. A teď všichni v baru, co to je tam ten? My jsme ho viděli. Jakoby ve Facebook reklamě. A všichni za tebou budou zdrhat a ty řekneš, to se mi stává pořád. Jo, a teď jenom, chceš získat mnohem větší, chceš nahnat klienty? Staň se PPCčkařem. A ty tam budeš a budeš vysoké CPC, ano. Potřebujeme někoho s vysokou inteligencí. Vysoké CPC. Prej, přijde ženská za tebou a řekne, máš velké CPC. Prej, jo, to je ten PPCčkař. Ten má pořádný CPC. A nevím, nebo nějaká blbost mě teď napadla. Ale prostě chápeš, jako jde to naroubovat na cokoliv, jako, jo. Ale málo kdo udělá tak kvalitní zpracování, jako jsme dneska viděli. Jako ta agentura, která to dělá, borci, skláním se a tleskám. To je výsledek, jako... Já dneska z toho ještě nebudu chápat. Ale otázkou bude, jestli to je potřeba dělat takhle a jestli to přináší teda větší zájem o ten obor. Chytají se na to studenti, že chtějí být jako hvězdy filmového plátna? Uvěří tomu? Si nevím, šmankote. Ale přátelé, mějte se teda hezky, děkuji všem, kteří mě podporujete, tady formou sledování, lajků, ale hlavně členství na ZSF, přidejte se do členství, jinak máme rekordní počet ZSF business členů, je vás už 45, což je luxusní, celkový počet členů je 70. Což jsme se dostali na původní čísla začátku ledna, kdy jsem zrušil ZSF Funds s 53 členama. Naskákali jste zpátky a naskákali jste do té správné skupiny ZSF Business. Díky tomu se vám odemíkají všechny videa, které jsou exkluzivně tvořeny pro ZSF Business Tier a odemčete tím vysoce praktické krátké videa, některé jsou další. Instruktážních, ve kterých jsme řešili cookies listů, ve kterých jsme řešili anonymizaci IP. Všechno vám vysvětluju krok za krokem, komentuju tak, abyste byli vzdělanější, chytřejší, šlo vám podnikání jednodušeji, lépe, chytřeji a protože jste na Zeptej se Filipa, vždycky si mě můžete na něco zeptat. To je za mě všechno, díky moc všem, kteří mě podporujete, dejte like, pošlete příště donate a těším se na další stream. Čau. A díky sponzorům Dobré podlahy a Top Patron ČR. We'll be right back.
Thank you.